Prodávat s makléřem výhradně a nebo nevýhradně? Častá otázka. Pokusím se to v rychlosti rozklíčovat. Makléř, který vaši nemovitost bude prodávat nevýhradně, veme telefon, nafotí, vystaví na pár realitních serverů a bude čekat, až se mu někdo ozve. Nemá totiž chuť investovat peníze do propagace a marketingu. Nemá jistotu, že vaši nemovitost prodá. Naopak makléř, s kterým si píšete výhradní smlouvu a necháte ho v klidu pracovat, zajistí si kvalitní prezentaci, fotografa a investuje peníze do propagace a marketingu ještě před prodejem. Tím zvyšuje rychlost prodeje vaší nemovitosti, ale hlavně prodá vaši nemovitost za nejvyšší možnou cenu. Růží, co si myslíš ty o tomto? Souhlasím s tebou, když to převedu do praxe, je to stejný princip, jako když se vám rozbije auto, opravdu si necháte nacenit od 3 různých automechaniků, ale nakonec vám to bude opravovat jenom jeden. Takže když to shrnu, výhradní nebo exkluzivní zastoupení, ochrana především pro vás, je to ochrana toho, že se vaše nemovitost prodá za co největší možnou cenu. Když to budete mít nevýhradně, no, řekněte sami, když vidíte jednu nemovitost navíc 3krát pod sebou za 3 různé ceny, jak to na vás působí? Dejte nám vědět.